Milí posluchači, je zde středa 12.10.2022 a já vás vítám u spravodajských pilulek. Takže dneska si povíme pár zajímavostí, něco z italského tisku, nějaké dojmy z mého příjezdu z České republiky do Itálie. A nějaké ty zajímavosti, i třeba ty čísla, co se týkají nelegální migrace. Pustím vám sem tam nějakou tu písničku, protože dnes po té cestě, která byla trošku náročná časově, tak pojedeme na pohodu a já vám přeji pěkný poslech tak jsem se podívala do italského tisku. Dnes, 12. října 2022, jsem na informačním webu televizního moderátora a novináře Nikola Poro narazila na titulek Estatický nacismus Evropy. Brožura o tom, jak vychovávat děti. Takže Rada Evropy plánuje z navrhovaných trestů odstranit pokyn rodičů, když dítě zlobí a oni ho třeba potrestají tím, že mu řeknou například jdi do svého pokoje. Takže takhle jsme to dopracovali a někdo opravdu o tomto přemýšlí, jako fakt. Trestali jste někdy své děti, snížili jste mu někdy kapesné, zakřičeli jste dokonce například právě jdi do svého pokoje, no tak to jste udělali chybu, nebo alespoň tak to je napsáno v Le Figaro. V tomto francouzském deníku se píše, že ti géniové rady Evropy uvažují o úpravě brožury, která evropským rodičům navrhuje, jak vychovávat své potomky. Zkrátka, už žádné upalují do svého pokoje, s bohem tak říkajíc, v uvozovkách nejstarším trestům na světě, nebo těm nejvíce vlastně. Zažitým, když si to tak vezmeme. Všichni jsme si to někdy zažili, když jsme to přehnali a rodiče nás prostě poslali do našeho pokoje, třeba od televize a tak dále. Fakta jsou tato. Francouzské noviny získaly e-mail, který demonstroval, jak se evropský orgán, nabádaný některými asociacemi, neziskovkami, rozhodl revidovat své indikace, které až dosud považovaly trest takzvaného oddychového času, nebo někdo tomu říká ve světě time out, prakticky takovýto to, jdi do svého pokoje, upaluj do svýho pokoje, za dobrý způsob, jak dítě uklidnit. To by nyní mělo být tedy zastaralé, stejně jako nechat ho napravovat škody nebo strhávat mu kapesné, na nevhodné chování je přílepší reagovat vysvětlením a neagresivně. Takže toto byly doteď agresivní způsoby. Podle indikací, Nějakých neziskovek a tak dále. My tady nemluvíme o tělesných trestech, o nějakých obrovských výprascích a zavřený děti někde, který pláčou prostě a chodí spát bez večeře. Tady bychom se chtěli zaměřit, píše Nikola Poro, na jiný bod. To je skutečnost, že existuje tento velký nástroj, tato mašinerie Rada Evropy, která vyrábí brožury, dokumenty a úmluvy, které se dotýkají i péče o naše děti. Představte si orgán, jehož smyslem je hájit lidská práva kontinentu, kterému nějaký čas, kdo ví, jak dlouho to trvá, než se rozhodne zdat tresty, které rodiče udělují svým dětem zastavit. Ale k čemu to je? Jako to myslíme vážně? Je možné, že by nám stát nebo nadnárodní orgán měl přikazovat, jak vzdělávat naše děti? No opravdu, tyto bláznovství se prostě dějí. To je už opravdu neskutečný. Se všema problémama, které... Každý den musíme řešit to všechno, co se na nás valí. Ty sociální nejistoty, které jsme si nespůsobili sami, nejistoty, které jsou způsobovány spekulacemi a biznisem někoho, nějakých orgánů nebo nějakého nadnárodního společenství, nevím, jak to nazvat, těch názvů by se dalo. Vyprodukovat mnoho a každý z těchto různých názvů by mohl být ten pravý, tak tamhle někdo místo, aby se řešila nějaká skutečná krize, bude mrhat penězma a časem, aby nám dělal brožurky na to, jak máme vychovávat děti. Takže opravdu toto je cestné, nehledě na to, jakým způsobem nám již různě přikazují, se dá říci, skoro nějakým způsobem vkládají do škol a školek různé ty genderovské nauky. To je opravdu nebezpečné. Dneska jsem se pousmála, když jsem na sociálních sítích četla, já řeknu vtip, ale on to vtip není. I když já jsem se nad tím pousmála, ale zároveň mě stuhl, jak se říká, úsměv na rtech, když jsem četla. Dnes jsem u očního zjistil, že pojišťovna brýle nehradí, ale změnu pohlaví prý ano, takže to je trošku s nadsázkou, ale je to opravdu k zamyšlení, takže to je tak k tomu tématu. Dnes jedna velká zpráva rezonovala, tak říkajíc, všude. Já jsem dneska přiletěla do Itálie, takže já budu dávat ty zprávy z italského tisku, takže jsem se podívala, co k této zprávě napsal například právě Mateo Milanézi, novinář, kterého ráda konsultuji, protože opravdu je velmi seriózní. Takže jeho titulek zní: Titulek dnešního článku. Netestovali jsme to. Šokující odhalení společnosti Pfizer ohledně vakcíny. Byla vakcína připravena zastavit infekci. Zástupce Pfizeru vyvrátila logiku zeleného pasu, neboli green Passu. Takže cituji: Dne 10. října se v Evropském parlamentu konalo slyšení o legitimitě smluv uzavřených Ursulou von der Leyenovou a generálním ředitelem společnosti Pfizer Albertem Burlou, kteří však odmítli vypovídat před lídry EU. Předmětem vyšetřování byly právě nákupy vakcín proti COVID-19 za částku rovnající se 71 miliard eur, což je číslo, které by odpovídalo 4,5 miliardám dávek, tedy 10 dávek na každého evropského občana. 10 dávek na každého Evropana. Konkrétně před pár hodinami se diskutovalo o oprávněnosti třetí dodávky ser, rovnající se téměř dvěma miliardám dávek kterou předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyenová vyjednala nezávisle s nejvyšším zástupcem Pfizeru. Tady se rádio píše s číslem jedna od Pfizeru. Uršula v posledních týdnech nikdy neodpověděla na žádosti o zveřejnění textových zpráv, které si mezi sebou vyměňovaly. A právě odtud se objevila první podezření na možné porušení postupů transparentnosti unijních zakázek. Místo Alberta Burley se zúčastnila Janine Small, tedy Smolová, když už jsem začala přechylovat, tak budu přechylovat až do konce. Prezidentka mezinárodních trhů společnosti Pfizer, která na dotaz poslance europarlamentu Rose, zdá. Farmaceutická společnost testovala schopnost vakcíny blokovat infekci, odpověděla se smíchem suchým ne. My museli postupovat rychlostí vědy, aby se pochopilo, co se děje. Tato odpověď je relevantní minimálně ve dvou základních ohledech. Na jedné straně je celé to vyprávění, které obviňovalo neočkované z nárůstu infekcí lživé. Na druhou stranu, užitečnost zeleného pasu neboli green pasu, prostředku uplatňovaného Draghiho vládou a prezentovaného jako záruka ocitnout se mezi nenakažlivými lidmi, jak uvedl sám premiér Luni v červenci, je rovněž toto tvrzení, jak se říká. Vyvráceno. Celá ta pohádka se složila jak domeček z karet. Stručně řečeno, když se podíváme na včerejší bulletin v Itálii na italský zpravodaj o covidu, tak je tady 70 tisíc nakažených, 80 úmrtí, přestože italská populace je proočkovaná u více než 90 z celkového počtu lidí, takže... Vidíte to, že nějaká ta imunita stáda je úplně na nic. Jsou tady, říkají, asi 4% občanů, kteří, kteří si vytvořili přírodním způsobem protilátky i bez podání séra teda. Takže vidíte teda, co to znamená, když řeknou, že vlastně ze všech těch čísel jenom 4% lidí jsou, teda ty neočkovaní. Jo? Tady je to přesně podaný číselně. No a nákazat stále trvá, prostě jako virus chřipky, že jo? bez ohledu na to, zda byl člověk očkován nebo nebyl. No tady samozřejmě novinář připisuje, že teda nechce nijak jakoby zavádět prostě řeč na to, jestli teda sérum ano nebo ne, že jo, jako rozděluje tady, že třeba u těch křehkých a starších jedinců to mohlo třeba sehrát nějakou roli u ochrany jejich života a tak dále, nicméně tady prostě je mluveno o tom, že nám tady někdo vyprávěl, že s tou injekcí se nemůžeme nakazit, což je lež a dokonce i vedení Pfizeru potvrdilo, že na toto ta vakcína nebyla nikdy zkoušena, aby imunizovala vyloženě, aby zabránila, abych pravdu řekla, tak jak to je tady napsané, aby zabránila nákaze. Na toto prostě nebylo nikdy zkoušeno a je jasné, že tedy ten green pass byl nástrojem, jak tady píše novinář, který diskriminoval, rozděloval a fragmentoval italské občany a samozřejmě, zde můžeme říct nejenom italské občany, na základě falešného předpokladu ochrany před virovým přenosem, takže toto je velice důležité to takto říci. No a já musím říct, že v těchto dnech jsem se opět vrátila k tomu, abych si lépe prostudovala různé deníky, italské deníky, protože mi opravdu opět začalo chodit spousta zpráv o obětech takzvané magické kouzelné injekce. Tak ono teď probíhalo právě období, kdy v Itálii byly ty volby, že jo? takže samozřejmě zraky lidí a jejich pozornost byla upnuta k tomuto tématu více, ale nyní se čeká vlastně, jak to všechno dopadne, co teda přinesou opravdu ty konzultace, ale já tentokrát dneska o tom opravdu nechci mluvit, protože my budeme mít pořad v pátek se studiem Kladno, dvě hodiny budeme mluvit právě přímo o těch volbách, jak se to vyvíjí, jak se tady sestavuje ta vláda, co se vlastně vůbec děje. Takže toto téma já opravdu dneska vynechám, ale řekla bych tady, že opravdu zase se trošičku lidi už jako upamatovali, že tady furt ještě běží tato věc, i když je fakt teda, že mnozí upínají ke středopravicové koalici, která vyhrála ty volby v Itálii, svoji jakoby naději. Že teda nebudou ty Green Passy a že nebude už to očkování povinné, že si každý bude moct prostě sám rozmyslet, jestli chce nebo nechce se očkovat. No a tak, zatímco se teda konají ty různé přípravy, různé dohady, samozřejmě, protože jsou tady dohady, dohady tak už zase se mnoho lidí vrací právě k tomu, že se dívají do těch denníků, kde prostě píšou každý den, že najednou z ničeho nic přišel 29-letý mladík domů, položil klíče na stolek a prostě sesunul se k zemi a bylo po něm školačka 14 letá, zdravá, neměla žádný komorbidity, neměla žádný další patologie, najednou prostě obrovský potíže a je po ní měla tři dávky, takže tam to opravdu ty lidi nutí k zamyšlení, protože to nikdy nebylo takové velké množství mladých a dětí, kteří by měli problémy se srdcem, speciálně třeba při tělocviku nebo při vykovanávání nějakého sportovního zatížení kroužku, takže tam jsou ty perikarditidy, myokarditidy a Často to končí tragicky a tady v Itálii se o tom dočítáme každým dnem. Opravdu to nutí k zamyšlení a tak uvidíme, doufáme, že zde nenastane opravdu znova ta povinnost a každý zná svůj zdravotní stav nejlépe, aby věděl, jestli reaguje přehnaně na nějaké léky a aby se rozmyslel, jestli chce teda podstoupit to sérum nebo ne. Takže to jenom k tomu, jak říkám, nejlepší cesta je svobodná volba bez žádné diskriminace nikoho a to je opravdu nejlepší. Šéfové Pfizeru nám potvrdili, že tím, že se očkujeme, vlastně ostatní nechráníme, jelikož tady není vůbec testováno to, že by to mělo nějakým způsobem zabraňovat nákaze. Takže asi takto k tomuto tématu. No jinak, když bych se chtěla vyjádřit třeba k cestě letadlem, tak musím říct pro ty, kteří cestují, že teda nebyla žádná povinnost daná, co se týče Green Passu teda a ani roušek, i když někteří, ale dneska musím říct, že opravdu ve velmi malé skupince, když to tak vezmu procentuálně, někteří ty lidi měli ty roušky a nebo respirátory, ale většina těch lidí je neměla. V Itálii musím říct, že opět vidím větší skupinku lidí, kteří se nechtějí rozloučit s rouškama nebo respirátorama, i když mají evidentně problémy. Tady bych mohla říct si třeba o mé cestě autobusem z letiště do Padovy, ta cesta trvá hodinu, a přede mnou seděl pán, který měl na sobě FPP dvojku. Řeknu vám, že dneska bylo opravdu teplo. Nějaká klimatizace, jakože by tam bylo hodně nějak foukalo. V tom autobuse to, to ne, bylo tam fakt teplo. A bylo byly asi 23 nebo 24 stupňů. No a pán, který seděl přede mnou, měl teda tu FPP 2 A musím říct, že při vystoupení, skoro, dá se říct, vyvrávoral z toho autobusu a okamžitě teda venku na vzduchu si to sundaval a opět věc, kterou já vídám velice často tady v Itálii, lapal podechu. Nevím, ty lidi, jestli si uvědomují, jakým způsobem si vlastně škodí, ale nicméně, co já na to mohu říci, nic, že jo. Ale je to opravdu k zamyšlení, jak ty lidi jsou vystrašení právě z toho, co na ně přicházelo z médií a od lékařů, od televirologů, televizních hvězd virologických a od politiků, že jo, od Dragiho, takovej ten strach, rozsévání strachu, že oni opravdu preferují se dusit. No a potom jsem ještě musela jet vlakem z Padovy dále, dalších 20 kilometrů a to je trasa, kde jezdí mnoho studentů a tady taky musím říct, že mezi mladýma lidma ještě dost velké procento studentů, mladých lidí ještě má opravdu ty roušky srostlé s tím svým obličem, dá se říct. Takže tam opravdu taky ta psychologická zátěž, která byla na ně vyvíjena během školního roku, tím, že vlastně museli mít povinně ty roušky každým denem po dobu celého vyučování, tak tam je to také poznamenalo. Takže to je taková ta situace, když někdo přijede do Itálie a, a prostě se okolo sebe rozhlédne. No musím říct že tentokrát teda by v těch autobusech a vlacích už konečně v říjnu, od října, od začátku října, neměla platit nebo neplatí už ta povinnost mít na sobě roušku nebo dokonce FPP dvojku, což bylo ve vlacích a v MHD vlastně přímo zákonem určeno nebo vyhláškou. Takže jsem viděla do tváře kontrolorovi vlastně nebo vlakvedoucímu a když jsem vystoupila, tak jsem ze zvědavosti se ho zeptala, jak je rád nebo nerád a on řekl, že už to opravdu bylo velice těžký, musel to dodržovat, bylo to velmi kontrolovaný u nich jako u personálu a nemohli si v žádném případě dovolit to sundat, protože tam opravdu ty sankce byly tak tvrdý, že by mohli i přijít o práci, takže řekl, že je opravdu rád, že už to nemusí na tom obličeji mít a že konečně si Může normálně, svobodně při té práci dýchat. Takže to by bylo asi k tomuto tématu. Jinak, samozřejmě, nic nového dalšího nevím, protože jsem byla ráda, že jsem se dostala domů. Ta cesta byla rychlá, ale svým způsobem stejně dlouhá, že jo, protože. Ty hodiny, které se musí trávit na letišti, než odletíte, musíte tam být dřív, potom přestupujete dvakrát a tak dále. Takže já jsem vlastně vyšla z domova ve 3 hodiny 40 minut ráno na vlak, že jo, dvakrát metrem autobusem na letiště, z letiště autobusem a pak vlakem a přijela jsem domů něco málo před jednou hodinou a byla jsem ráda, že jsem ráda. Takže vyloženě to jsou tak ty prvotní dojmy a Uvidíme, co přinesou příští dny zajímavého. Já mám v plánu nějaké schůzky, takže samozřejmě budu postupně referovat. Ale jak už jsem předeslala, v pátek od 17. do 19. hodin v pořadu Hovory pod lampou, společným pořadu se studiem Gladno, budeme hovořit právě o té situaci, která zde je a jakým způsobem se zde vlastně tvoří ta vláda. Takže tam to bude velice zajímavé. Tak a teď bychom si pověděli něco o té situaci v Itálii týkající se nelegální migrace. Já ještě tady dodám k těm dalším dojmům vlastně mého návratu po těch dvou, třech týdnech zase zpátky do Itálie, že jako markantní rozdíl mezi Českou republikou a Itálií, když cestujete z pohledu cestujícího, to teď komberu, že vlastně ve vlacích a v té hromadné dopravě v České republice slyšíte vlastně nejvíce tu ukrajinštinu, mimo teda českého jazyku. A kdežto tady vlastně máte velkou část složenou vlastně s obyvatelů Afriky, takže slyšíte arabštinu a jazyky i samozřejmě subsaharských obyvatel. A musím říct, že opravdu přibližně, když to vezmu procentuálně třeba na ten vagon, na ten jeden vagon vlaku, tak můžu říct, že jich tam bylo takových přibližně 20-25% těch Afričanů a, a potom teda Evropané, Tak jenom tak prostě jen pro představu takové srovnání a do toho samozřejmě zařazuju a těch je tady taky hodně, jako co se týče národnosti Bangl Bangladeše, Bangladešany, jo, těch je tady opravdu hodně, takže to takhle jen pro tu představu, no ale podíváme se, jak jsme zvyklí na webové stránky italského ministerstva vnitra. Takže zde máme data ne k dnešku, ale zase ke včerejšku. Poslední dobou koukám nějak neplnějí domácí úkoly, nebo jestli tam mají nějaké problémy, a, nebo to nějakým způsobem pytlíkujou, řeší, jak se říká. Tak tady máme data ke včerejšku. K 8. hodině raní 11. října 2017. A jsou to teda data od 1. ledna 2022, právě do toho včerejšího rána. A máme zde číslo 74 103 nelegálních příjezdů po moři, připlutí po moři. Toto jsou čísla pouze po moři do Itálie. Za stejné období minulý rok to bylo 48 533 a v roce 2020 to bylo 25 756. Takže vidíte to v tom roce 2022 opravdu neskutečné. Opravdu velký nárůst oproti minulým létům. No a podíváme se tady na graf, takže tento týden, ano, ty příjezdy byly konstantní, dá se říct, 7. 598 osob během jednoho dne a pak kolem 300 osob denně. Takže se dostáváme za září, do konce září vám řeknu číslo, nebo jenom za září, za měsíc září to bylo 13 533, tak dnes vlastně jsme 12. a máme teda 2313 těch příjezdů. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat. A podíváme se na tabulku. I tentokrát, tady, tenhlekrát musím říct, jsou místo Tunisanů na prvním místě egyptiané. Tam, kam jezdíte na dovolenou do Egypta. Jo, tak ty sem jezdí jakoby uprchlíci to říkají oni, že jsou uprchlíci, no a těch je tady 15 957, no samozřejmě těch, které se podařilo, ty, které se podařilo zachytit, takže 15 957. Na druhém místě jsou Tunisané, 15 314 a třetí místo Bangladeš, jak jsem říkala, těch Bangladešanů tady je opravdu hodně, takže a potom postupně přicházejí další národnosti. Takže to tady máme k té nelegální migraci po moři, která je v Itálii specifická a konstantní. No a můžeme si říci ještě nějaké novinky z Vatikánu, z Vatikáne News. Včera jsme se dozvěděli, tedy 11.10.2022, že papež zakončí modlitbu za mír, kterou v římském kolose upořádá komunita Sant Egidio, ředitel Vatikánského tiskového střediska Mateo Bruni, potvrdil, že papež František se 25. října společně s představiteli světových náboženství zúčastní závěrečném aktu každoroční modlitby za mír. A píše se tedy k tomu ještě podrobněji, že mezinárodní setkání organizované komunitou Sant Egidio. A nazvané Volání pomíru, náboženství a kultury v dialogu se koná v Římě ve dnech 23. až 25. října. Toto setkání, které představila tisková konference v budově Vatikánského rozhlasu, je 36. akcí v pořadí, kterou komunita Sant'Egidio podporuje v duchu Assisi. Na připomínku dne, který svolal svatý Jan Pavel II. v roce 1986. Letos se v Římě po tři dny sejdou náboženští vůdci, intelektuálové, kulturní činitelé a politici, aby diskutovali o hlavních tématech současného dění, poznamenaného válkou, která přináší oběti a zkázu chceme se osvobodit ze zajetí války a dáme zaznít hlas našemu volání pomíru, prohlásil předseda komunity Sant'Egidio Marco Impagliazzo. Jak vysvětlil, křesťané se budou s papežem Františkem modlit za mír v Koloseu. Impagliazzo rovněž informoval, že k účasti na modlitbě byly přizvaní náboženství představitelé Ruska a Ukrajiny. No a když už jsme teda po tom, co jsme si pověděli o nelegální migraci a najeli jsme teda na ten Vatikán, na tu komunitu Sant'Egidio, která je známa tím, že právě hodně operuje a koná pro migranty a i papež ze svých cest jim sem tam někoho přiveze, dá jim ho tam, ať se o něj postarají. Tak se můžeme podívat trošku i na umění, co se týče sochařství. Máme tady zprávu z 22. září 2022, a s názvem stále teda jsme na Vatikán News, s názvem Kardinál Černý požehnal sochu věnovanou přijetí přistěhovalců a uprchlíků. Krátký obřad je muž tedy úterý předsedal prefekt Dikasteria pro službu integrálnímu lidskému rozvoji se konal v kostele Pany Marie Jezerní v Chicagu. Bronzová socha s názvem Be Welcoming je dílem Timothyho Šmalce, autora pomníku migrantům na svatopeterském náměstí a sochy Krista bezdomovce umístěné rovněž ve Vatikánu. Alessandro de Carolis z Vatican News píše, že výzva k laskavosti vůči těm, kteří nejčastěji nesou tíhu lhostejnosti druhých, právě toto připomíná socha kanadiana Timothyho Šmalce, mimo jiné autora velkého sousoší netušených andělů, migrantů a uprchlíků, které před třemi lety požehnal papež na svatopeterském náměstí. Stejný realistický styl a stejný materiál, bronz, se vrací v díle, které požehnal kardinál Michael Černý, prefekt dikasteria pro lidský rozvoj, v prostoru před americkým kostelem Pany Marie Jezerní v Chicagu. Převlečený anděl. Socha pod názvem Buďte vítán na první pohled zobrazuje cizince sedícího na lavičce s rancem na ramenou, když se ale podíváme z druhé strany, přichází překvapení. Ukáže se, že cizinec je ve skutečnosti převlečený anděl a onen batoh jsou jeho křídla. Doufám, že nás tato socha udržuje v neustálé bydělosti vůči tomu, kdo jsou anděle a v pozornosti, abychom byli anděli pro druhé, když objevujeme, že Bůh nás posílá jako anděli k chudým, ztraceným a opomíjeným lidem, řekl kardinál Černý. Autor Sochy prohlásil, že dílo bylo inspirováno úryvkem z Bible, který nám připomíná potřebu projevovat laskavost a pohostinnost vůči lidem, které potkáváme. Timothy Schmalz se již 25 let věnuje tvorbě velkých bronzových děl, která byla instalována po celém světě. Témata většiny z nich se týkají aktuálních otázek sociální spravedlnosti, jako je bezdomovectví, migranti a obchodování s lidmi. Šmalc v rozhovoru pro Vatikán News na začátku tohoto roku uvedl, že síla umění spočívá v tom, že velmi jemným a krásným způsobem vytváří povědomí o těchto tématech v celé společnosti. Takže já zde jenom dodám, že mě jeho díla moc nepřipadají, jakoby, že by předávali takový ten pěkný, pozitivní a pocit. Mně se zdají velice depresivní, nepůsobí na mě dobře díla tohoto pána. Naopak jsou sochy díla, které vidím velice pozitivně, energeticky nabité a mám pěkné pocity, když se dívám na tyto pěkná díla. Dokonce tyto stejné pocity se mnou sdílí několik známých lidí, mezi nimi i jeden velmi známý sochař. Já nebudu nikoho jmenovat, aby se to samozřejmě nějaké ty kritiky neobrátili vůči nim, protože to jsou naše osobní pocity a opravdu na každého to může působit jinak, Ale musím říct, že mě na mě ty díla tohoto suchaře opravdu nepůsobí jakoby pěkným dojmem. nevím ten pocit jsem tam prostě opravdu neměla. Měla jsem tam takový ten pocit jakoby velkého jak bych napětí. tak bych to asi mohla říct a ne jakoby osvícení. No, takže já bych asi dnes skončila s tímto a pustila bych vám trošku písniček, trošku hudby před nastávajícím kulturním večerem. Takže přeji pěkný poslech.